Vítám vás u březnového kalendáře roku dobrých rad. Ještě stále máte možnost si ho objednat v PDF podobě, v psané podobě, podle těch pokynů tam dole v popisku videa. Pojďme na březen. V březnu se začíná vracet křehká energie života a roztávání ledových krust. Někdy za to může takzvaná matějská obleva, která přichází na rozhraní února a března. Část měsíce ještě trávíme ve znamení ryb, které nás vede spíše do ústraní, do ticha a do řešení velmi niterných otázek, které roztávají. Ano, i ty, které byly třeba dlouho zledovatelé a tím neviditelné. Tím více, že letos je ten tlak na přesnější a plně vyhovující směr života tak silný, že pokud nás první půlka března bude nutit trávit čas v chaosu, řešit neustále nesmyslné zmatky, tak to v nás může budit velice silný vztek, sebelítost nebo cokoliv, co máme sami jako takovou navenek ničivou nebo sebeničivou emoci. Mít svůj směr. A s touto otázkou v hlavě a na srdci se čas od času schoulit někam do teplých peřin nebo se s ní jít projít do jarní přírody, to jednoduše bude životní březnovou nutností letos. Rybí znamení nám pomůže proplout nitrem a nalézt všechny odpovědi na naše otázky týkající se směru života, pokud tomu dáme čas, něhu a péči. Někdy nám v tom pomůže i počasí, protože kolem 12. března přichází takzvaná řehořská zima, která je posledním záchyvem zimy a umí ještě roztančit sněhové vločky ve vzduchu. Na druhou stranu, na svatého Řehoře líný sedlák, který neoře, takže si lze v tento den představit, jestli sedlákovi kdysi mrzl nos nebo se nadechoval hřejivého slunce. Kolik podob mohlo mít kdysi jaro v tento den. Mrazy v tento čas už ale škodí, protože příroda je už připravena k bujnému růstu. A řehořská zima, pokud přijde, nebývá dlouhá a už kolem 19. března přichází josefské jaro. A to je hezky voňavé. O to lépe se nám bude žít v druhé půlce března, kdy na jarní rovnodennost vstoupíme do jara a do ohnivého akčního znamení berana. Naladění se náhle mění. Co se nám jen tak líně povalovalo hlavou a v srdci, to dostává jasné obrysy. Iluze a marné plány či nesmysly necháváme za sebou. Či je v tento čas velmi dobře uvidíme a rozum už nám nedovolí do nich nějak investovat. A vrháme se do činu. Růst bude vidět i všude kolem nás, nejen v přírodě, ale i tam, kde nás má letošek jednoduše podpořit. Tam, kde se bude v březnu mimořádně dařit, nebo dařit sice lehce, ale pro naši duši nesmírně hřejivě, tam si můžeme být jisti, že je skrytý obrovský dar tohoto roku. Do toho se vrhněte, to pomalu rozehřívejte, to pěstujte. No však vy už budete vědět, jaký druh péče, výživy tomu celému poskytnout. Ale úžasně bude vidět, kam nás to povede. Vůně rašící bujné trávy a fialek k tomu. Úžasné jaro. Složí se možnosti, které máme, do té doby neviditelné, do viditelného obrazu. Ujasníme si, co vlastně chceme. Můžeme nechat svou duši, aby se rozlétla, aby nám ukázala směr. Cílevědomost bude vlastností, která bude podporována. Ano, v první polovině měsíce může mnoho pravého přicházet z duše, lehce a jemně. A bude to tak jasné. Ale i tak tam bude cítit, že je to průrazné prozření, které má základ v klidu duše, v harmonii, v uvolněnosti nás samých. Asi proto je dobré si letos v březnu příliš nepouštět do života chaos. Z pranostikáře se dozvíme, že prší-li na svatého Matěje, bude se brzo sít.
Březen mokrý, sedlák smutný. Jaký les březen najde, takový opustí. Na svatého Františka 9. března déšť, neurodí se brambory. Tak pozor, aby tento den nepršel. No a k prvnímu jarnímu dnu, nebo k tomu, který předurčuje už to jaro, jaký den na svatého Josefa, takový bude celý rok. Tak si na svatého Josefa dejme pozor na počasí. Tip do kuchyně. Štiplavé vitamíny a čerstvost. V březnu nám udělá dobře všechno čerstvé. Zelenina, ovoce, smoothie. Hřeřicha je skvělým životem budičem. Výtečně už v tento čas začíná růst a je šťavnatá a plná těch prodlužujících se dnů a toho bujného jara. Z dalších potravin může hodně podpořit tělo ženšen, nebo i zázvor, a to i ve formě potravinových doplňků. Je to taková poslední možnost zabudovat si do těla pořádnou dávku síly z kořenové zeleniny, pořádně využít to zimní období. Navíc té kořenové zeleniny, která je považována za největší kalibr. Takže to, co tady máme, mrkev, petržel, celer, v tuhle chvíli báječné. Tarotové inspirace. Březen nás letos bude zavádět na cestu k přerodu a na nové cesty, ze kterých už možná velmi často nebude cesty zpět. Svým způsobem si nyní můžete rozhodovat jakkoliv, pro cokoliv, a tato rozhodnutí budou mít dalekosáhlé důsledky. Ideální je, když ta rozcestí budeme nahlížet s tímto naladěním. Možná pocítíme, že se ve svém naladění a životní cestě musíme s nějakou částí svého já rozloučit. Někomu dojde, že jeho věk už je trošku jiný, než si vnitřně myslel, a že je vlastně naladěný na tu další cestu, na tu další část dospělosti. Někdo se přestěhuje, někdo udělá změnu v partnerství, protože zjistí, že je k tomu svazku třeba přistoupit zodpovědněji, o úroveň výš, nebo jakkoliv zásadněji jinak. Březen je měsícem, který velmi souzní se vším, co je překonané. Máme to se vší úctou uctít, a to hlavně v té první polovině měsíce. To ideální čas na změny, které se týkají vašeho postoje k životu, k vyřešení různých strachů, úzkostí, fobií, všechno, co nás tak děsivě straší, nyní můžeme pustit. Se vší úctou, se vším klidem. V myšlenkách se můžeme v březnu vrátit k loňskému Samhainu, času dušiček, času koncem října a začátkem listopadu. Protože tam můžeme najít kořeny velmi cenných životních záležitostí, které jsme možná během zimy obětovali, ať už vědomně či nevědomně. A nyní na těch místech, která tehdy byla důležitá, roste nová úroda. Pocity ztráty mohou být zmírněny jarem, nadějí, jistou posvátností nového, pulzujícím životem. Jednoduše, pokud se cítíte zralí k naprosté očistě svého žití nebo jisté oblasti života, pustěte se do toho. Je klidně možné, že celá zima vám dávala vědět, že to něco, co si stále táhnete na hřbetě, už jste měli dávno nechat za sebou. Nejspíš to pohřbít už loni v listopadu do toho tlejícího listí a zapálit na tom svíčku naděje. I takhle silný může být březen. Novoluní bude 2. března v rybách. Nové začátky budou vzcházet z našeho nejhlubšího nitra. Dít se toho v tyto dny může mnoho. Roztají ledy, přijdou nápady, pocity a vnuknutí, které mohou být opravdu překvapivá. Nejen tím, jak moc nás mohou osvobodit nebo naladit na něco nového,
ale v opačném případě tím, jak velkou psychickou bolest mohou způsobit, když zjistíme, že jsme si nějakou ránu doslova koupali v soli. Nebo nám ji někdo koupal v soli. Vše dá tento čas smysl. Ačkoliv rybí novoluní můžeme vnímat jako zamlžené, snivé, mohou k nám chodit velmi silné a živé sny, které ukazují na to, co v sobě v podvědomí skrýváme, zakrýváme, kde se odlupují slupky beznaděje i naděje. Tak tentokrát se více energie směřuje k tomu, aby i tyto vnitřní zmatky nás nakonec dovedly k něčemu rozumnému a přímočarému. Aby znovu to všechno zamlžené a snivé dalo smysl. Studujme v tento čas svět kolem nás. Svět je velkým učitelem. Zvířata, lidé, knihy, příklady, filmy. To všechno nás může navést na cestu čirou náhodou. Parádně bude působit jakákoliv meditace, protože nám pomůže lépe se vyznat ve zmatku všedního dne. Takže ta očista duše bude víc potřeba tam, kde v běžném dni nemáte čas si ani dojít tam, kam nutně potřebujete. Však to znáte. Chaos a spěch musí být v tento čas nahrazen klidem a tichem. Jinak nás to bude velmi nadmíru semílat. Poslouchejme svět kolem sebe a buďme i my těmi, kdo do svého okolí budou šířit auru klidu, moudrosti a něhy. Vstupujeme do okouzlení. Okouzlení sebou samými, svou budoucností, svými skrytými schopnostmi. Rituály. Čas můžeme věnovat podpoření toho, co potřebujeme v sobě nechat uzrát. Aby to dříve či později vydalo tu pravou odpověď. Ukaž se, jak to má být. Ukaž se, jaká je pravda. Ukaž, co mám udělat, abych to podpořil. Tak by to mělo fungovat nejlépe. Úplněk 18. března v Paně. S nadcházejícími akčními dny už se začíná formovat to, co je třeba řešit. Paní úplněk z nás doslova minimálně dostane oblast života, ve které je třeba letos něco pořádně vylepšit. Ve které máme skryté schopnosti. Naznačit je mohlo už rybí novoluní toho 2. března. To něco malého či většího nás vede a naše pozornost může být v tento čas upnuta k čemusi, co tady vyvstalo v tyto dny a co je tak logické a co asi velmi dobře znáte. Jestli to je něco, po čem jste bažili roky a roky, nebo něco zcela nového a pro vás překvapivého, to teprve uvidíte. Ale ten přímý směr je dán a je rozumný, je vypočítaný, je zralý. Ze stejného důvodu není vůbec špatné v tento čas řešit resty. Ty, které skutečně potřebujete a u kterých bylo jasné, že jim čas nebo odkládání asi prospělo, ale už by to chtělo. Jemnost tohoto přímočarého času je dána do oblasti ženských tajemství nebo drobných překvapeních, ze kterých se časem mohou vylíhnout pěkně velká překvapení. Máme dát průchod svým touhám a jen pozorovat, co se bude dít. Nebo sem tam přiložit ruku k dílu a být si jistí úspěchem. Co skutečně dobře umíme, do toho se pustíme. Důrazněji uvidíme štěstí v pocitu svobody. Rituály. Paní rituály jsou zaměřeny na přesnost, na urovnání, na všechno, co potřebujeme mít v pořádku. Hmota a praktický život by měl být v rovnováze s tím, co chce naše duše. Nyní můžeme nejen porovnat svou duši, ale i konkrétní činy. Vylepšit tak svůj život, aby se nám v něm dobře žilo. Tak já vám přeju nádherný březen a děkuji za pozornost.